Vítejte v Plzni, v části Bolevec. Hledáte dostupné bydlení pro vaši rodinu? Máte rádi, když je všechno na dosah ruky, a tím myslím jak přírodu, tak veškerou občanskou vybavenost? Tady byste mi snad ani nevěřili, že jsme ve městě. Nacházíme se u Boleveckého rybníka a kousek odsud. Vám dneska něco ukážu. Tady v tomto domě, v Gerské ulici, mám pro vás byt, který se rozkládá na 98 metrech čtverečních. Má dispozici 4+1 a je k nastěhování klidně zítra. Po vstupu do bytu se dostaneme do prostorné chodby. Tam se vejde pohodlně i velká skříň na uschování věcí. Samostatná toaleta a koupelna se sprchou, kam by se případně vešla i pračka se sušičkou, je hned za dveřmi. Kuchyň je samostatná, ale příčky v bytě, tak jak to bývá, nejsou nosné, čili by se dala drobným zásahem i propojit s jedním či oběma pokoji na této straně a udělat obývací pokoj s kuchyňským koutem o velikosti více jak 32 metrů čtverečních. Pokoje jsou tu 4 a všechny jsou neprůchozí. Nyní je byt prázdný a proto jsme si připravili pár vizualizací pro představu, jak to může vypadat po nastěhování. Vedle kuchyně je menší 9-metrová místnost, která může sloužit jako pracovna, komora či šatna. Další je 12,5 metrů čtvereční, ideálně jako ložnice, stejně jako pokoj naproti, jež má 15 metrů čtvereční. Ten má ještě tuto 6-metrovou loďi, ze které je nádherný výhled do krajiny. A navíc zde budete moci pozorovat i své děti, jak jdou ze školy nebo ze školky, protože jsou naproti domu. Poslední pokoj je velký zhruba 20 metrů čtverečních a byl využíván jako obývák. Nyní je na vás, jak ho zužitkujete. Bytu náleží samozřejmě i sklep. No a jak jsem zmínil na začátku, tak veškerá občanská vybavenost je opravdu blízko. Vždyť vlastně na hypermarket Albert a další obchody vidíte z vašeho budoucího okna. Tramvajová zastávka Plzeňka je hned vedle a za 13 minut jste v centru. Takže krátké shrnutí. Moc pěkný byt na perfektním místě, který si můžete dotvořit k obrazu svému. Až se mi z toho rozsvítily uši. Zavolejte si o prohlídku, budu se na vás těšit.